Jsem zubní lékařka a dělala jsem v sociálních sítích stránku pro naši kliniku. A pak jsem začala mít i svoje květinářství, takže začala jsem dělat i sociální sítí i pro květinářství. A nakonec jsem se dostala i na spa. Takže měla jsem 3 stránky, které mi bohužel nefungovaly. Takže jsem se dostala teď na IRCAM. Jsem velice vděčná Veronice, která mi ukázala na všechny moje chyby v sociálních sítích, které jsem dělala. Takže teď ten přístup bude úplně jiný a doufám, že to bude fungovat tak, jak to musí. Protože Anna je dobrá známá od moje dobré kamarádky. A ona mi řekla, že opravdu ten člověk umí v marketingu hodně a může mě naučit. Pak jsem se dostala i na event, který Anna měla na začátku léta. To byly fuck-upy. A ona mě takhle sedla, takže já jsem se cítila velice dobře. Potom, jak ona říkala, jak to všechno dopadlo u ní během toho roku a cítila jsem, že chtěla bych se jít učit přímo u ní. Bych neřekla, že jsem očekávala jako něco hodně, ale opravdu jsem dostala toho o 3krát víc, než jsem si myslela. Těch znalostí, těch zkušeností si myslím, že bych nedostala na vysoké škole za těch 5 let, které jsme teďka dostali během těch 4 měsíců. 100%. Nebát se a jít do toho.